Čau lidičky, já vás zdravím. Dneska do první song, tak snad to bude stát za to, ty vole. Ten je těžkej. Ty vole. VTF? Ty vole. Ty vole, ten je těžkej. To je zase rozcvička jak svině toho. Ty vole, jsi šikmá vole. Ale ten song je dobrý. To je skóre, ty vole. To je zase nejhorší skóre dneska, ne? Strašný. Já zase stygím, ty vole. A to skóre se stygím. To je katastrofa. Mně tam uteklo hrozně moc. Lidičky. Já hrozně málo cvičím, potřebuji pocvičit, ty vole. Ty vole! Tam je moc. Do prdele! Ligy, ty vole. Ty vole, mě se normálně skoro otevřela tady ta skřínka na ty baterie, ty vole. To je těžký jak svině.